u těch definičních oborů, když ten bod patří funkci, tak se u něj používají špičaté závorky, když chceme symbolizovat nějaký interval. Když nepatří, tak se použije kulatá závorka. Tak, jak to tedy budeme mít? Definiční obor funkce R. Tak, vezmeme si krajní bod, jeden krajní bod máme tady a tento bod se nám zobrazí na ose x v bodě minus 5. Tento bod má hodnotu na ose x 5. Ostatní body se nám všechny zobrazí v intervalu mezi těmito dvěma body. Vlastně vyplní nám takovou úsečku. No, už to není přímka, už to je jenom úsečka. Krajní body té úsečky mají hodnotu minus 5 a plus 5. A teď použijeme symboliku. My tento bod patří té funkci, takže použijeme špičatou závorku. Tento bod té funkci nepatří, použijeme závorku kulatovou. Obor hodnot funkce n bude ještě možná trošičku pro vás náročnější, protože my se teď nebudeme dívat na ty koncové body, ale budeme hledat nejnižší hodnotu, nejmenší hodnotu na ose y a největší hodnotu na ose y. A když se podíváme, nejnižší hodnotu nabývá ta funkce v tomto bodě. Promítne se nám do bodu minus 2. A ty další body se nám promítají takhle různě až toho nejvyššího bodu dosáhne hodnotu 2. Tím pádem dostáváme tady tu úsečku na ose y. Na ní vlastně najdeme všechny hodnoty, kterých graf té funkce nabývá. A ta funkce nabývá. No a můžeme ten interval tedy zapsat pomocí bodů. Krajní body jsou minus 2 plus 2. Tento bod tam patří, on tady má hodnotu, takže dáme špičatou. Tento bod tady taky patří, takže taky špičatá závorka. Tento interval nazýváme uzavřený, je uzavřený z obou stran. Tento interval nazýváme polouzavřený zleva. Na levé straně má uzavřenou závorku. Kdyby byly dvě kulaté závorky, jedná se o otevřený interval. Kdyby kulatá byla nalevo, špičatá napravo, tak je to polouzavřený interval zprava. Poslední interval, nebo poslední graf funkce, pardon, je funkce, která není souvislá, není spojitá, se říká, je takhle roztrhaná na nějaké části. V tom je to trošičku těžší, ale my si s tím poradíme. A budeme určovat nejdříve zase definiční obor funkce n. A opět budeme promítat body toho grafu na osu x. To znamená, mám tady tento bod, ten se mi promítne do bodu minus 3, pak tady mám všechny body mezi tím až do tohoto bodu. To znamená, vznikne mi tady úsečka od minus 3 do minus 2. Tento bod tam patří, dáme špičatou závorku, minus 2 nepatří, dáme kulatou. Když máme takhle mezery, protože tady se nám, tento bod se nám projeví na ose x v bodě 0, tento bod v bodě 1, dostáváme tento interval, tento bod se patří, tento nepatří, ale pozor, když se podíváme na tu druhou úsečku toho grafu, tak tento bod tam patří a taky se nám projeví sem. Takže můžeme klidně pokračovat dál a dostaneme interval od 0 do 2. Nula patří, dvojka nepatří. A když chceme spojit tyto dva intervaly, použijeme symbol pro sjednocení intervalu, spojení dvou intervalů. To znamená definiční obor v
funkce n je polouzavřený interval zleva od minus 3 do minus 2, sjednocený s polouzavřeným intervalem zleva od 0 do 2. Obou hodnot opět budeme stejně promítat, ale tentokrát na 8 y. Tak, opět dostáváme úsečku od minus 3 do minus 2, která je zleva uzavřená. Tak, dále tady máme tento interval. A tady budeme mít dokonce tři intervaly, protože mezi těmi částmi grafu je mezera. Takže sjednotíme s intervalem od 1 do 2, zleva uzavřeným, a tady ještě sjednotíme s intervalem od 3 do 4, opět zleva uzavřeným. Takže seznámili jsme se s nějakými základními grafy a určovali jsme u nich definiční obor hodnot a definiční obor funkce a obor hodnot funkce. Věřím, že si poradíte i s úkoly, které pro vás chystám, a těším se zase příště na viděnou.